každém zlomku tohoto času někdo umírá nebo se rodí. V často osudné chvíli jsou mu na blízku právě záchranáři, vybavení nejen dobrými znalostmi, ale i vynikající záchranářskou technikou. Technika se tak stává pro záchranáře jistě dobrým pomocníkem, s jehož pomocí dokáží odvrátit nejen samotnou smrt, ale prodloužit i lidský život. Příkladem takovéto techniky je monitor životních funkcí Corpus, který záchranáři na Plzeňsku v posledních letech hojně používají. Je to přístroj, který teda v podstatě se dneska používá na každého pacienta v dětském věku, v dospělém věku, ve stáří a samozřejmě i pro pacienty při zástavě oběhu. Vítejte při sledování již 8. dílu pořadu Na hraně života, tentokrát o přístrojích, které pomáhají. Dříve se používaly monitory Corpus, které prováděly pouze monitoraci EKG a defibrilaci, tudíž dvě funkce. Dnes pořizujeme monitory Corpus, sice o 200 000 dražší než původní, ale mají navíc schopnost monitorovat dalších 6 vitálních funkcí nemocného, což, jak jsem říkal, je důležité pro tu prvotní diagnostiku a samozřejmě pro prvotní léčbu. Mohl byste přiblížit jeho další přednosti? Tak v té péči přednemocniční ten přístroj je neocenitelný v tom, že od úvodu dokáže diagnostikovat základní poruchy vitálních funkcí. To znamená, dokáže diagnostikovat bezvědomí, dokáže diagnostikovat dušnost, hypotenzi, dokáže diagnostikovat přítomnost závažné otravy oxidem uhelnatým. Jestliže záchranář zná jednotlivé parametry vitálních funkcí, může podle nich nemocného okamžitě na místě stabilizovat, během transportu v této stabilizaci pokračovat a samozřejmě předává zajištěného pacienta, který má reálnou šanci na přežití i dost často při závažných onemocněních nebo úrazech. Tyto monitory jsou schopné monitorovat dokonce přítomnost CO. Mohl byste tedy říci, v čem je tato výhoda pro vás přínosná a v čem záchranářům napomáhá? Tak v dnešní době přibývají nám závažné intoxikace oxidem uhelnatým neboli CO. Přibývají intoxikace v koupelnách, v garážích, uzavřených prostorech, kdy my pomocí těchto monitorů zhruba do 15 sekund známe hodnotu karbonylhemoglobínu, která samozřejmě může mít pro nemocného až smrtelné účinky, když se nezačne okamžitě léčit. Náš záchranář rozpozná, má diagnostiku a může okamžitě léčit 100% kyslíkem. Pacienta předává do specializovaného pracoviště, již dá se říct často ve stabilizovaném stavu. Takže osobně jsem velice rád a samozřejmě i mí kolegové na záchranné službě, že máme tuto možnost rozpoznat závažný stav, léčit a samozřejmě těm pacientům pomoci. Zvláště bych řekl to důležité, protože jde o často intoxikace dětí, mladých lidí a těm je nutné od důvodu pomoci. U jakých typů onemocnění nebo úrazů se dá právě tento přístroj využít? Tak tento přístroj má mnohočetné využití. Z těch nejzávažnějších bych uvedl využití u nemocných po úspěšné kardiopulmonální resuscitaci, využití u nemocných při závažných dopravních nehodách, kdy jsou ohroženi významným krvácením. Lze ji využít samozřejmě u pacientů, kteří mají projevy akutního infarktu myokardu, kteří mají projevy akutního selhání srdce, kteří jsou intoxikováni oxidem uhelnatým, ale samozřejmě je velice prospěšný i v dětském věku, kdy můžeme u těchto přístrojů adekvátně zjistit hodnotu tělesné teploty, protože zvláště u dětí máme velice časté výjezdy na febrilní křeče, kdy teploty jsou někdy až přes 40 stupňů Celsia a u těchto dětí jsme tedy schopni tělesnou teplotu monitorovat a samozřejmě na jejím podkladě
od úvodu jsme schopni tuto teplotu i léčit. Takže přístroj má mnohočetné využití u pacientů, kteří se nacházejí nebo jsou ohroženi přímo na životě. Určitě jsou tyto monitory srovnatelné s takovými velmocemi, jako je například Nizozemsko, Velká Británie, kde je ta péče přednemocniční na velice slušné úrovni a ten trend my jsme zachytili. Co se týče Bavorska, kam často za našimi kolegy jezdíme, ty monitorovací techniky srovnáváme, tak tam si myslím, že jsme vepředu a že oni tuto bohatou škálu té monitorovací techniky nemají, ale mají zájem se po našem vzoru i v tomto trochu poučit. Takže já si myslím, že s vyspělými státy evropskými krok jednoznačně držíme a současně jsme schopni i naše sousedy v Bavorsku zase o něco v té péči posunout. Kromě pořízení těch nejmodernějších přístrojů se záchranáři rozhodli zapojit i do speciálního programu Emergency Card. Důvod je jediný – zkvalitnění péče o nemocné v plzeňském regionu. Zapojení do tohoto unikátního projektu budou záchranáři moci s využitím počítačů umístěných v zásahových vozidlech okamžitě v danou chvíli nahlížet do elektronické databáze nemocných. Mohl byste přiblížit, o čem tento projekt vlastně je a co vám záchranářům přinese? Tak projekt Emergency Card vychází z toho, aby naši lékaři měli od úvodu své léčby dostupná data o nemocném. Jak tento projekt bude vypadat? Každý lékař v Plzeňském kraji bude mít k dispozici notebook. Po zadání rodného čísla nemocného mu do 30 sekund se objeví na displeji závěrečná propouštěcí zpráva z nemocnice z posledního období. Z této zprávy pak bude lékař čerpat jednotlivá data. Ta data nejdůležitější jsou jeho prodělané choroby v diagnózách, potom poslední léčba, potom poslední popis EKG křivky a jednotlivé alergie. Samozřejmě, že důležité je i pro lékaře zpětná vazba o léčbě jeho nemocného. Každý lékař bude se moci podívat i přes tuto emergency card na nemocniční výsledky, to znamená na výsledky například CT vyšetření, rentgenového vyšetření, sonografického vyšetření, základní laboratorní vyšetření a bude to proto lékaře záchranné služby zpětná vazba, jak třeba příště zasáhnout lépe, jaké léky podat lépe, aby zase toho pacienta předával ve stabilizovaném stavu. V současné době máme k dispozici data z krajských nemocnic v Plzeňském kraji, to znamená data o nemocných z nemocnice v Klatovech, v Domažlicích, ve Stodě a v Rokycanech. Budeme mít v blízké období zhruba 1 měsíce data z fakultní nemocnice v Plzni, to znamená, že bude mít poskytnuto celé spektrum dat o nemocných v Plzeňském kraji, aby naši lékaři mohli mít data na úvod jejich léčby a samozřejmě, aby mohli mít i zpětnou vazbu, jak toho pacienta zaléčili a jak samozřejmě, aby příště postupovali, když to bude třeba lépe. Při záchraně života hraje důležitou úlohu zkušenost záchranářské posádky, rychlost a také jistě technika, která výrazným způsobem zkvalitní samotnou péči o nemocné. Dávejte na sebe pozor a za měsíc na viděnou při sledování dalšího dílu pořadu Na hraně života na televizi Film Pro.